Pojďme se tě podívat na jednu věc a to je to, že my tady máme dvě funkce, které se zabývají práci s databází. Inzet data a count all data. A teď my jsme říkali, že tohle je vlastně jenom jeden způsob, jak se připojit do databáze. Tohle je jenom jeden typ zápisu, ale říkali jsme si, že to ještě přepsat pomocí takzvaného kontextového manažera. My jsme to měli spojené s takzvanými půly. Ale ty půly nemusíte vyloženě využívat. Vy můžete využít jenom toho kontextového manažera, který vlastně bude řídit to připojení a pak následně to odpojení. Pojďme se podívat na to, kdy vám tenhle ten zápis nevyhovoval a chtěli jste trošku jiný. Takže let's go. Pojďme si přepsat tyhle ty insert data. Jo? Takže napíšeme insert data. Tak. Teď to bude stejný, jo, BMI N, BMI T, jo, to je jedno a to samé. No a teď jako první, tady budete mít to vaše query, takže takhle, já vezmu to query a hodím to sem. No, takhle to složíme to z toho. tak, tady žádné změny. A pojďme teď udělat with, a tady napíšete psycho pg2 connect, jo, teď vlastně děláte toho kontextového manažera, a teď sem vlastně do té závorky hodíte to, co máte tady, jo, takže to takhle hodíme. Můžeme to, můžeme to klidně uh, dát, aby to bylo aspoň trošku úspornější, na jeden řádek. Tak, dobrý, máme. A teď jsme to tam uh, nafrkali dáme si to, oni to většinou označují jako S-Con, jo, to jako, tak se to bude označovat to Connection. <laughs> teď bychom to dřív měli jako Connection tady nahoře, že jo, oni to tady jako mají jako Con, často, ale tady si můžete taky napsat Connection, jo, pokud chcete. Tak, a teď je dáme With, zase, já to Con používám, protože to tam vidíte velice často, teď dáte kur, curzor, kurzor jo, prostě najdete ten kurzor, zase si to nějak označej, třeba cur, no a cur execute, a teď kon query. No, a teď je to vlastně to samý Respektive my jsme mohli tohle skopírovat. Tak. No, a mělo by to být. Toleto commit tady nepotřebujete, protože to on dělá automaticky a uzavírat to taky nepotřebujete, protože to by měl taky dělat automaticky. Takže tyhle ty dvě funkce, tahle i tahle, by měly být stejné ale tahle řekněme, je na trošku vyšší úrovni, protože právě používá toho kontextového manažera, který vlastně řídí ten kontext, jak jsme si o tom, o tom bavili. Jo, vidíte, že vlastně řídí třeba ten commit, to uzavření, jo, dělá tam tyhle ty věci za vás. Tak, ale schválně pojďme, insert data to je, jo. Takže to je to, co se spouští, že jo, tadyhle, insert data, takže vložení dat. Tak pojďme se podívat, jestli jsme něco nepokazili. Tak, zadejte váhu 91, třeba 8,5. Dobrý. Takže nadváha 26,3. Jo, nadváha 26,3. Jo, a evidentně nám to funguje. Takže pokud chcete, můžete zvolit tuhle funkci místo téhle, tý, ale je to, jak říkám, je to. Je to čistě na vás, co, co zvolíte. Hm? Super, takže to bychom měli. A v následujícím videu nebo respektive pojďte, pojďte si rovnou zkusit přepsat i tohleto count all data, ať to máme v jednom. Takže e, zase uděláme to e, stejným způsobem. Takže když tak klidně si to můžete stopnout a zkusit to přepsat sami jo, nahoře už máte takový vzor. A ono to je, ono to je úplně zostaví, jo, takže nic složitýho, Takže nejdřív query jsme tam měli, že? To souhlasí. Potom tohleto si zase můžete skopírovat. To si tam nahodíme. Pak dvojtečky, ať vám tam zůstanou. Teď ten kurzor. To je pořád stejné bacha na to, kam to píšete, tak, teďkon máme teda kurzor, teďkon musíme provést to query, jo, to máme i tady, že jo, akorát tady máme jenom query, Tady nemáme žádná data, nebo nic teda, žádné proměny, které bychom dovnitř posílali, Musíme to odsadit, tak, <laughs> takže máme query, a teďkon ale se to trošku liší, že jo, a to je tohleto, return. Count. Jo, takhle, my tady vlastně nemáme ten count. Uh, takhle, můžeme to udělat buď tak, že tady budeme ještě řešit ten count, no a nebo prostě dáme tohle. Že? A z toho vezmeme ten nutej To je to samý, my jsme jenom tohleto přeuložili vlastně sem. Jo, a z toho jsme vzali nutej prvek, takže tady to můžeme takhle vlastně zkrátit, že rovnou vezmeme to kur uh, fetch one a z toho vezmeme ten nutej prvek, když jsme to vlastně spojili tenhle řádek s tímhle řádkem. Jo, jenom jsme vy, vymazali vlastně to count. Tak a zase by to mělo být to samé, takže to je count all day, takže to bychom měli vidět okamžitě, jak ty zapneme ten náš džabelský stroj. Tak koukám, jsem to měl vypnout. Jo a podá to počítá 6 a my jich tam máme asi 6, ne? Máme jich tady 6. prostě se zkontroluju. Máme 6. Výborně. Protože no, pořád nám to funguje, takže víte, že skutečně je to jedno a to samé. Jak jsem říkal, je to jenom ta funkce, vlastně uh, to připojení do té databáze posunuté na trošku, trošku lepší úroveň, právě pomocí kontextového manažera. Takže pokud chcete, opět si, já vám tohle to jenom uh, skopčím, ať to máte v uh, učebnici, ale můžeme si teď tohle normálně vymazat. No. Takže tady bychom se taky mohli napsat něco jako uh, database functions. Jo, ať je to trošku oddělený. To jsou ty fun funkce pro databázy, a tohle to jsou ty klasické funkce. Dobrý, takže já myslím, že můžu být spokojený. Zase bash, git, add, všechno, git, commit, pomlčka m, uh, textík, textík. No tak, mysli, mysli, mysli. Uh, git commit pomočka m, uh, zase refactoring uh, funkcí, refactoring funkcí komunikující, ne, to byl boss, <laughs> refactoring funkcí, které komunikují s databází, nebo refactoring insert data account all data. Dobrý. Clear. Zkontrolujeme zase, git log, pomočka, pomočka, one line, no, máme, super, tak jo, výborný, vyřešený, fajn, to, co jsme potřebovali, máme, refaktory proveden a dokonce máme i git, c.